Takže čaute lidi, vítám vás Trify a tohle je další vlog, nebo informačka, jak chcete. A bude to o tom, že jsem hodně moc dlouho nenatáčel videa. Důvod byl jednoduchý. Před vysvědčením je teďka, vysvědčení se dostává zítra, což je v pátek. Takže před vysvědčením, ještě než byly uzavřeny známky, tak asi měsíc jsem doháněl všechno učivo a učil jsem se, abych měl lepší známky a tak dál. Takže tak, proto nebyly videa a dále jsem chtěl říct, z čeho teda budeme pokračovat natáčení. Bude pokračovat ze serveru Psychomine, kde točím se Zůkým, který hovadina. Tyhle, do tohle slovo jsem měl, no nic, prostě blbost jsem řekl. Budu točit ze serveru Psychomine, což kdo neví, tak to je Minecraft server na verzi Minecraftu 1.5.2. A takže točím tam se Zůkým a Zůky točí také videa. Má tam třeba programování a tak dále, prostě videa. Zase, jo. Budeme točit s Psychominu server, dále hry na mobil, budeme točit něco, nebo takhle. Ten, kdo zná Pařbu na víkend, sleduje pravidelně každý pátek nebo sobotu, kdy to vychází, teďka nevím, Pařbu na víkend, což točí dva úžasní lidi, kteří mají jinak. Jsou to dobří lidi, kteří točí hry na mobil, různé videopohledy s třeba teďka Sony Xperia Z, jak víte určitě vyšla, tak natočili prostě videopohled, jak vypadá a tak dále. Tak prostě takovýhle točí blboustky, jinak točí hry na mobil, mají tam asi 100 něco dílů, já nevím. Takže určitě zkoukněte od začátku, o víkendu teďka, v sobotu nebo v pátek. A dejte jim odběr. Sice jako jim nechci dělat reklamu, ale něco takového budu točit i já. Budeme točit asi 3 hry, nebo 3 hry za jeden díl. Takže můžeme ukazovat nějaké hry a tak dále. Dále jsem chtěl říct, že můžu točit ještě vlogy, takže klidně i se Zůkým, asi teda pokud bude chtít, což vůbec nevím. Co takhle, kdybych vám ukázal počítač? Dobře. Takže ukážu vám počítač, na kterém budeme točit všechny videa a tak dále. Dobrý. Takže tady mám svůj počítač. Tady mám obrazovku Genius, reproduktory, potom ještě tady mám reproduktor, aby to víc trvalo. A tady mám takovou blboustku, co asi všichni víte, k čemu je. A tady mám svůj počítač. Tak, ty děcka tam venku řvou, to je hrozný. Tady mám Wi-Fi, mikrák a tak dále. Takže to jsem vám ukázal dokonce počítač, což byl takový bonus, se rýmuje. A taková. No a já bych tohle video ukončil. A prosím vás, nepište mi do komentářů, že dělám pořád jenom nějaký informačky a vlogy.
Tento vlog byl proto, že jsem dlouho nenatáčel, no tak sorry, no, že když tady dělám vlogy, pokud vám to vadí, tak mi prosím vás nepište, jo? Takže čau u dalších videí a loučím se s váma. Čau.